Na krátkou návštěvu České republiky dnes přijel německý teoretik Uwe Filtr. Zatímco u nás si Uwe Filtr teprve hledá své místo na slunci, v Německu je uznávaným odborníkem. Prý tu máte muže, co má slunce v duši. Jsem s ním. Tak takhle vypadá buben, na který se Kalgon nikdy nepoužíval. Takhle vypadá buben, na který se Kalgon používá vždycky.